Ahoj, já jsem Ondřej Honzák z firmy ScooterTuning.cz a dneska tady máme další video o renovaci mýho závodního skútru. Takže se jdeme na to podívat, co jsem udělal a co tu máme všechno za zajímavosti. Takže jdeme rovnou na to. Jak jsem říkal minule, tak vlastně motor budu, že jsem si ho celý rozložil, se složil. Dal jsem novou kliku stageovou. Dal jsem nový píst do válce, všude jsem dal vlastně nový těsnění, nový gumičky, všechno jsem prošel, jestli je všechno v pohodě. Všechno vypadá, že je dobrý, zapalování jsem musel koupit celý nový, takže to máme fungl nový Stagest RT zapalování, to máme tady. Nastavený pěkně, vlastně celý to, jak jsem to skládal, tak budete moc vidět i na zrychleném videu. Pak tady mám vlastně kompletní převodovku, to jsem tak nechal pro zajímavost venku, byste mohli vidět, jak to tam vlastně v té převodovce funguje. Tady je vlastně hřídel, na který se nasazuje zadní řemenice a tohle je vlastně hřídel, na který přijde zadní kolo a mezi tím je takhle jedno mezikolo. A vlastně tady ty všechny počty zubů vám udávají finální převodový poměr, který samozřejmě jsem zvolil delší než je sériový originál, takže to pojede víc. Ale zase musíme tak nějak s citem, aby to mělo i dobrý rozjezd a výjezd zatáčky. Takže to je převodovka. Pak tady jsem si zrenovoval i vodní pumpu, dal komplet nový ložiska Gufero. Hadice, ty budou taky komplet nový. Takže to máme tady. Sání, vlastně použiju tuto podložku sání stageovou, tady s gumovou přírubou. Karbec použijeme tady 28 políny, ten pak přijde takhle sem. Filtr stageový, ten bude pak takhle tady. Tadyhle ještě mám z druhé strany, vlastně mi tady chybí kompletní vlastně variátor. Tady takhle nasunu pak ty převody, takhle přijdou tam. No a variátor. Nakonec jsem se rozhodl, že dám malosy overrange kit, protože za prvé ten stageway momentálně není dostupný, byl by asi až tak někdy ke konci března. Vím, že ten fungoval suprově, ten jako znám, ale mezi tím ale malosy mezi těma rokama vydalo taky nový overrange hliníkovej a jsem vlastně na to zvědavý, jak bude fungovat ten. Chci to tak nějak si porovnat, vyzkoušet, abych měl zkušenosti s obouma. Jo, takže to tady ještě vlastně bude celý variátor malosy. Takže to si ukážeme asi příště, ten ještě nemám. Pak jsem samozřejmě rozebral komplet vidlice, vyčistil, vypláchnul, vylil starý olej, dal nový gufer a gumičky, takže to tam budeme dávat nový olej. V návodu máme 5V, takže dáme tady tenhle ten motul v
Factory Line 5V, což je docela jako řídkej olej, tak uvidíme, jak to bude tlumit. Tadyhle jsem si teda rozebral i ten tlumič řízení, který si pamatuju, že mi tek. Akorát do toho teda ještě musím sehnat nějakou repasní sadu, která úplně tak sehnatelná dobře není, ale už nějaký typy mám. Tadyhle jsem pak ještě rozebral, vyčistil zadní tlumič komplet. No, tadyhle teda, aby to bylo ta repasa úplně komplet, tak by se tady vlastně mělo v tomhle vyměnit i ten olej a plyn, ale to asi kvůli té projížďce mi jedný dělat nebudu, protože na to už tady vercajk nemám, to bych musel někam dát. No a pak vlastně jsem komplet skútr rozebral a až úplně na rám, abych se vlastně podíval, jak ten rám vypadá, jestli tam je všechno v pohodě a tak nějak to vypadá, že jo, no. Jsem ho byl celý hrozně zapráštěný, zasraný za ty roky, takže jsem ho celý očistil, trošku naolejoval. No. Vůle tady na ložisku řízení není. Tadyhle trošku potřebuji ještě srovnat tady tu řídelku na ty padáky, co tam mám dovařenou, protože ta je ohnutá z nějakého pádu. Pak jsem taky zjistil, že mám asi nádrž trošku prasklou. Teď to Tondo nenos. Teď na to koukej jenom, jo, ale jinak rám je asi v pohodě, takže pak to tam všechno zase nasázíme zpátky. Kapoty jsou v pohodě, tam jenom nějaký držáčky dolaminujem, takže to bude taky v pohodě. No a budeme moc vyjet, no, já myslím, že příští video bude určitě o tom, až budeme mít motor v rámu, nastartujeme, změříme a budeme mít skoro hotovo. Takže to by bylo asi tak všechno k tomuhle updateu a díky, čau. Ještě něco bys tam mohl říct, nebo přeskočil jsem, to bylo tak, mohlo by všechno, ne? Tam do zamávej, tam do kamery.